Dobrý den všichni, jsem rád, že jste přišli. Zvlášť bych chtěl pozdravit svého kolegu ze Senátu, pana místopředsedu Škromacha, a zároveň hlavního iniciátora, největšího bojovníka za to, aby prostě takový nový zákon tady byl, aby vlastně mohli lidé jezdit po těch krásných cyklostezkách a dát si štamperly nebo pívečko nebo vědecí vína. Myslím si, že i kvůli tomu cyklostezky vznikly samo o sobě, vlastně vinařské cyklostezky, takhle ta definice zní, a myslím si, že především my, kteří žijeme tady na Moravě a na té části, kde se i pěstuje víno, tak víme, o čem hovoříme, a nesetkáváme se tady opravdu s někým, tady Magda říkala, s opilcema nebo s lidmi, kteří padají z kola, přitom tady jezdíváme s rodinkama, s dětma, takže sami chceme, aby to byla bezpečnost. A taky samozřejmě jsem rád, že je tady iniciátor takovéto akce ze spodu od lidí, což si myslím, že je vždycky nejlepší. A my politici potom tím pádem víme dobře, že krok, který se udělal, tak je akceptovaný a hlavně je vnímaný ze spodu. A ještě možná jednu rychlou poznámku. Není to jenom kritika vlastně lidí, uživatelů těch cyklostezek nebo silnic na tu nulovou stopu toho alkoholu, ale samozřejmě ta kritika zní i na různé fašanky a různé soutěže alkoholu, kde by se nemělo koštovat, kde by se to nemělo prezentovat, a to je prostě podle mě špatně. Takže ještě jednou určitě děkuju panu Škromachovi, že bojuje, a já musím určitě budu chtít hodně pomoct. Já jsem velmi rád, že tady vznikla iniciativa, která nakonec myslím, že má hodně podpisů, byť to není oficiální petiční akce, ale přesto ukazuje celkem jasně, že tenhle problém tady existuje, protože ten zákon, který teď budeme projednávat v Senátu, a díky panu kolegu Valentovi za podporu, že vlastně je to zákon pro slušné lidi, protože ti, co, jak oni říkají, chtějí chlastat, tak chlastají stejně a budou pít nepřiměřeně i tak. Tohle je pro ty, kteří jedou na výlet, chtějí si dát pohárek, chtějí si dát skleničku a přitom riskují neúměrné pokuty, které vlastně dneska jsou srovnatelné s pokutami u motorových vozidel, a to určitě cyklista není. Navíc vzpomeňme, že už naši předkové jezdili na kolech jak do vinohradu, tak do sklepu, tak do hospody, a bohužel dneska ta situace je taková, že několika tisícové pokuty nebo až 50 000 pokuta, která může následovat, tak to je něco, co považujeme za nepřijatelné, a věříme tomu, že i to veřejné mínění v této věci nám nakonec dá za pravdu. A možná jenom malinkou statistik v rámci policejního obvodu, který je Jižní Morava, Zlínsko a kraj Vysočina, tak cyklisté pod 2 alkoholu se podíleli pouze asi na 3% dopravních nehod, a když vezmeme podle promile, tak fakticky 80% těch nehod způsobili lidé z promile nad 1,5 promile alkoholu v krvi, takže pokud hovoříme o 0,8, o 0,5, tak prakticky tady téměř žádné nehody nejsou a žádné ohrožení není. A myslím si, že všichni víme, že po jedné skleničce nebo po jednom pivu prostě nikdo není opilý, a naopak si člověk ještě dává možná větší pozor na cestě, aby někoho neohrozil. Děkuji. Já bych teď předala slovo panu Michalu Hubšovi, protože ten je vlastně teď klíčovou osobou, která iniciovala celou akci. Mohl byste říct, co vás vlastně k té akci vedlo? Byla to nějaká osobní zkušenost a kolik vlastně už máte reakcí, kolik podpisů jste získal? Tak vedlo nás k tomu určitě osobní zkušenost, která se tady stala v loni, kdy místní zvěrolékař, který k nám jezdí na pivečko, v životě si tu nedal štamperly, dal si pivo, odjel, přijel po hodině zhruba, dal si druhé pivo, chytli ho ve vesnici. Policisté, kterým nadýchal 0,3 promile ve správním řízení, o to stálo 3 000 korun českých. To, co si myslíme, že je špatně, a proto jsme se rozhodli vyvolat nějakou akci, prostě, ať už teda neformální, že to není klasická petice, je to pouze otevřený dopis senátorům, aby jsme opravdu ukázali, že je zájem o to, aby se něco změnilo.
za nás určitě, jak bylo řečeno na začátku, nechceme tady žádné alkoholiky. No, to určitě ne, ale aby si dospělý člověk, který přijede po týdnu z práce, vyjede si s rodinkou o víkendu, aby si tu v klidu mohl dát klobásku, gulášek, k tomu jedno pivečko, 2 piva a odjde dál, pokračovat po trase, která je nádherná až do Kroměříže, že po trase je strašně moc zastávek, po kterých jsou rozmístěny i tyhle další prostě podpisové archy, které se snažíme potom sesbírat. Za nás určitě tohle. Kolik se vám už podařilo vlastně pozbírat podpisů? V tuto chvíli v ruce držím zhruba 3000 podpisů. A z toho kolik podpisů se podařilo získat tady vlastně, na konkrétním místě u vás? Na našem místě je 2200 podpisů, zbytek se nám vrátilo z Rohatce, ze zašívárny u Osla, což je tady po trase. Máme slíbeno ještě další podpisy, protože jsem odeslal asi zhruba 80 e-mailů po celé republice, co jsem našel nějaké prostě kontakty na různé provozovny, tak jak jsme my, který se to dotýká, kde mají termín do toho 15. aby nám ty archy vrátili podepsané. Uvidíme, co se vrátí zpět. Myslíte si i vy, že je tato akce důležitá, že je opravdu potřeba? Já si myslím, že to je výborná akce a budu s tom pokračovat dál a budu se snažit pozbírat co nejvíc podpisů a rozšiřovat tuto idei po celém Slovácku. Děkuji moc. Děkuji vám. Taky budu se snažit.